Říká se, že kniha je zrcadlem, v němž spatříme pouze to, co v sobě nosíme. A já vás vítám u dalšího Čtení tě mění. Natálie Kocábová je velmi neotřelá a velmi talentovaná žena. Píše básně, romány, scénáře i divadelní hry. Často komentuje politické dění a k tomu všemu zpívá a nahrává svá sólová alba. Miluje knihy a jejím životním přáním je zastavit čas. Jaká kniha ji ovlivnila, se dozvíte ve Čtení tě mění. Jestli je někdo, o kom si fakt myslím, že hodně čte, tak je to Natálie Kocábová, proto tě mám tady. Ahoj. Ahoj. No a řekni mi, prosím tě, jak to máš teďka, protože máš přece jenom 3 děti, že jo? Tak teď asi to čtení bude tak jako na ústupu, ne? Nebo? Najdeš si ještě čas? Ne, já jsem četla docela, když to dítě je mimino, tak to se dá číst u toho kojení a tak. Teď už ne, teď je mu rok, tak jo. Teď čtu málo. Nebo jednoduchý věci. A nebo pohádky, ne? Ještě? Ne, ty nemám ještě ráda. Ne. Jo, jemu jo, jako. Takhle, no, je. Myslela jsem jemu, ano. Ne, ty nemám ráda. Já nemám. Hele, víš co, ráda bych ti přečetla pohádku, ale já nemám ráda. Takže... Mě to hrozně nudí, teda. Jo, jasně. No, na nic, ale našla Bratří jsem... Bratří Grimmů třeba, aspoň, ne? Ale jo, no tak to víš. To by šlo, jo, ne. Jo, jo. Tak. No jo. Prostě vybrala si takovou maminku, tak. No. Ale já jsem si přinesla... knihu, protože mám celou knihovnu teď u sestry, protože jsem se stěhovala. Takže těch knih bych vzala víc, vzala bych asi 3. Hlavní, tohle je jedna z nich, Dostojevský Běsy. Táta mě řekl asi ve 13, že kdo chce být intelektuál, to už jsem psala, že musí číst Dostojevskýho. Takže jsem ve 13 začala Idiotem, 16 Karamazovi a mezi tím všechny ty jakoby menší jeho knihy a toho jsem přečetla celýho. A tohle bylo poslední. A tady jsem koukala ráno, jsem si napsala přečteno. Geniální. Jaké číslo nějakého kluka? To číslo dílera, no. Jo, takhle. Geniální, bylo to geniální. Má pevnou linku. A teďka záleží, jestli to geniální se vztahovalo ještě té knize, anebo tady k číslu. To byl vtip, to nějaký doktor. ne, to si občas, když mě to jako hodně... ovlivnilo nebo hodně zaujalo, tak jsem to tam psala. Já vůbec do těch knih jsem si jako hodně dávala, tady jsem dneska hledala občas peníze, jsem si tam dávala vzkazy, psala jsem si dopisy. Tam a tak. A ty další nějaké, které no, tě ovlivnily zásadně? Myslím, že proč jsem se rozhodla, že budu spisovatel, tak zatím stojí Gabriel García Márquez, Sto roků samoty. Celý ten magický realismus byl pro mě to, co jsem jako cítila, jako že k tomu mám blízko i pak psát takové věci, což mi zůstalo, no. A teď máš nějakou rozepsanou knihu? Jo, tvojí? Mám román. Ano, no. A o čem bude? Román bude o mnoha věcech a když to hodně... Zjednodušíš. No, tak je to o rozvodu. O porozvodových jako letech, no. Takže něco autobiografické? Ne, já jsem to právě budu odpovídat potom určitě po každý. To je mi jasné, na to hned se každý zeptá. Samozřejmě jsou tam určitý prvky, ale já jsem věděla, že to budu psát vlastně od toho svýho rozvodu a začala jsem sbírat příběh lidí. Na jaký název se můžeme těšit? Už ho máš nebo ještě vymýšlíš? Který ty knížky? Ten román o rozvodech. To si nechám pro sebe ještě. Jo, ještě, no, ještě to má takový význam svůj. Aha. A ta kniha, co vychází teď v září, se jmenuje Nepatrně smutná žena.